Její pád přišel tím, když šla do vztahu s Petrem Koukalem. Myslím si, že to je i krásně vidět, že prostě potom, po nějaký chvíli, kdy žila s Petrem, tak pak vlastně šla i jako výkonnostně dolů. Velkou měrou k tomu přispěl Petr Koukal, který si myslím, že to prostě v jejím životě tak nějak jako byla chyba. Vlastně nepochopitelně pro mě v době, kdy byla na úplném vrcholu, tak spadla na úplný dno. Kolikrát, když už potom nastaly nějaký hádky, ty většinou nastávaly v momentu, kdy jsme přišli na nějakou akci a víceméně spousta lidí šla za mnou třeba pro podpis, nebo se vyfotit, nebo se mnou prostě zkrátka jenom bavili. Tak jsem to potom jako dostávala po každý doma, že se mnou fotilo víc lidí a mně to přišlo úplně absurdní, že vlastně došlo k takovýhlemu obratu. Petr prostě musel u všeho bejt, vždycky se vším fotil, chtěl bejt vidět a zasahoval do toho týmu mnohem víc než manželky od kluků. A to si myslím, že tomu svazu vadilo nejvíc a zároveň to přinášelo takový ten clean mezi Gabču a ten svaz a postupně se ty kleště roztahovaly. Nechci být soudce, nejsem žádný jako v tomhle tom, ale myslím si, že její prostě pád v té kariéře byl její vztah, kdy prostě trefila na člověka, který se díky jí chtěl prostě zviditelnit. On sám ten sport nedělal tak na takový úrovni. Bylo tam i cítit z toho, že trošku jako je tam závist toho, jak ta Gábina je prostě slavná.